Pojď! Pojď, zatáhni krok! Pojď! Pojď, raz! Pojď, dva! Tři, pojď, zaber! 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 Do želez! Zaber! Pojď, dělej! Utíkej! Pojď, jasnej! 45, pojď! Pojď, nesmí spadnout, jo? Pojď, rychle! Pojď! Dlouhý tempa, zaber! Pojď, Dělej! Pojď, motej! Pojď! Zaber! Pojď, jedem! Zaber! Už! Pojď! Zaber! Dělej! Pojď! Pojď! Pojď, dělej! Pojď a rovnujeme! Jdeme! 2 metry! Toč! Bacha! Pojďme! Pojď! Dělej, natáhni krok! Pořádně! Tam! Ještě! Pojď a toč! Pojď! Pojď a dělej!